Jo. Jak se nám to nahrávalo, nevadí. Jdem dál. Pojď. Oh, OK. Nikdo nemá na můj rap, trap padá jako kapky deště, co padají na ještě, ty řveš ještě. Kap na tvou hlavu, neboj se, já vstanu, jo, se máš problém, pošlu ránu, nebo v ránu, nebo světlo noše Arka, jsem to já, moje ctěné jméno je Jirka, ty seš neandrtalská obřízka, co ti kreje, teda jako pejska, proti drhnutí na hlavě bejska, jsem to já, kde so, jsi se mnou výzká, jsi do dneška výzká, se mnou pořád lyský nová čistka. Jo, čistím si hnízdo, vidím i zda, tady je ještě nějaký fuck. Jdu to uklidit, musím si v pokoji uklidit. Já moje komando X, furt jsem nějaký Felix, co nemá rád nácky na to prefix. Jsou to vrázky na čele, co sraštěj mi čelo. Dej si vem housle, nebo zahraj na violončelo, nebo si puspelo na špacír, ty pičo, nebo pochop, že věrnej je i liskín, ty pičo, je to v síni, levý síni, kámo, yes, mi říká na dálku smek, one, já nemám rád stíny, já nemám rád, někdy sám sebe, ale nedělám zhovadilosti, starej ostatním jebe. Nedělám chyby, věnuju informace, svědomí informace do nevědomí kreace, nejsem kreatura, nebaví mě horská fůra, radši jen tak spokoje sedět, kouřit jako buran, kouřím jako buran, buran je duran ran. Zpívám si sem sám, pokoje a to mi dělá dobře, nechte mě v tom, je to fajn takhle bejt.